jsem Cute. A to já jsem Berry. No a my hrajeme Roblox. Minulá dílu. Miminky, nejsinky. Jak se to jmenuje? Miminky. Nejsi nekupuju, já se to taky taky. Co je? Nic. Tam by měli být zezadu penízky. Já vyšla asi na střechu. A já vyšla na střechu tamtoho domu. Děkuju, že mi říkáš jménem, který nemám. No tak to nezáváš na Facebooku, to je jedno. Ne? Hele, neříkne mi nemáš Facebook? Teda jen asi řekni, já vám asi řekni. A on to bude v popečku videa. Asi. Tady prachy! Pracha! Tady prachy. Já se jmenuji na Facebooku Bára Procházková. A já se jmenuji Adíky Chmalčáková. Na Facebooku? Naše identity, přesně jak. Ale tady peníze. Peníze vždycky psali, neskákej. jo. Tady peníze. Já jsem to vždycky psala, ale aby nás ty peníze zabily. Žádnej toto. Tady na obzoru. Toto na obzoru. Jo. 1000. Já tam chci vyskočit. Jo. Já bych nechodila, tam bych to prostě nechodila, protože tam, jak by se to neskákej. Neskákej tam. Neskákej tam. No jo, no. Jako při pružinou. Proč? Protože pak díky tomu můžeš skákat níže, teď ne. Wow, příští pohromě. Příští pohromě. Já jdu nahoru. Dynamit. Ne. Svoj tam. No, ty. Já jsem ti říkala, zůstaň tam. Ne, ne. Počkejte, omlouváme se? Jo, v pohodě. Mám se, už jste to viděli. Jenom nám. Máte? Já nemám to. Tady máš pouzačku bez začátku. Hej. Tak jdi si koupit tou pružinu. Jo. Šup, je, šup. Já běžím. Tak. A no, ještě máme chvilku. Natáčení. Pružinka, kde je pružinka? To je dole. Kámoš, takhle pružiny říká Majra, ne Maria. Majra. Typní. Ta je hrozně malá, ji na jinou. Jo, ty kolik, ty si je. Tady? A ty máš prachy. Gumbaj. Bacha. Hele, já jsem si vzala pružinu. No. Takže až po téhle pohromě myslím, že dostaneš třeba 60, takže kolik potřebujete jako gravitačního mě? Tak se tam podívej, ne? Cute to jo. Cute to strašně skáče. S dovolením. To 20 let je až Saxofon. Co? Jdi si to koupit. No, jdi si to teď koupit. Tak a jak se to dělá? No, stopni se na to. Ježiš, stopni se na to plošinu. No, jde. Ne, F5, takhle. Je. Skáče to? Jo. Vyskoč nahoru na tu střechu. Tohle? Ty jsi jim zahala. Ne, dobrý. Takže prosím tě, zkus to přeskočit. Zkus asi skočit na ten shop. Takže pokud budeš na shopu a bude se třeba řídit něco, co se zvedá, tak to ano?
Jo, jo. A jo. Takže my jsme rádi to, vyjdeme. Čauky. Čauky, mňauky.